Mně ty dva přijdou, že to hrajou tak deskrát lepší hráči než Isola, kámo. No ale mě tenhle čas, ten nejhorší hrát té rany, to mi přijde, že hra nejvíc tryhardru. Nejlepší to je buď ráno, anebo pozdě večer. Takže až v 11 večera ne, ne, tak, tak to nejvíc free. Tak 8 lidí, já vezmu tady to pumpa. On za tebou. Dobrý. Běžím, běžím, běžím. Bude to ta nejzbraň prostě. No to, teď to celým dojíšku nebyla ani jedna zbraň, chápeš, to co je? Má zbraň na ní. Nevím, jestli má zbraň nebo ne? Já má. Jo, luk má. 52 krek. Já mám dvě broky, no. Všechny, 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 když tak. A potřebuji jednu broku, ještě, já mám jen luk. Ale jakoby náboje. On měl luk, no. Tak to je nice. Počkej, já se můžu dělat. Já jsem už dělal ohnivej. Au. Tak neudělám. Tak já mám make shit revolver a make shit look, to je to solo. Já vím, no. Já mu zkusím na hlavu. No, tak. To pro Marko. Jo, krklej, krklej. Popem jenička. Já mu tam hodím kanestra. Upocený píseček, prostě ten sniper. Na kloc. Jo? Jo, jo. Tak se to míří zase sama. Můžu zapálit tam, aha. Dost to? Už jsem měl dát? No to je takhle jak hany, vole. Jsem tady, jsem tady. Tady, nice. Píčo, pravo. Co? Tady tapek, to už je, to už je. Ty kokot, ty těme. 31 white, 31 white. A oh, nice. Maťák. Jedem. Zvedám za kokot. Tady? Jo, to je tady někde. Je tady. No. Spadá si. Kam 32, co to je za damage? Za 100. Ježiš, kam už je přesně nice. Ne, ten... Jo. Okej, tak jsem dostal to tam jiným. To má jsem ultra vaš, ale... Dobrý, měl se pusha. Já dám je pusha. Dosto? Dobrý, jde k tobě ten druhý, já se jídlu. 3 sekundy a jdu ti pomoc. Co nám běgá? Ne, dosto. Já jdu, jdu, jdu. No, to je rekem fair, to je rekem fair, pojď. Tam je... No, tady v té psi vlevo. 35, minus 70, ten metr skin. Kurva, kurva. To je skaft v té hodě. Já mám tam. On je něče za to, nebo kde jsou oba? Vypíčo, nevím, tebe, jo, do tebe. On si dával medky, on bude low, kamo. Dead. Čelaš? Jo, nes. A po big. Do. Ahoj, no, jo, na to lodi, ne? Ne, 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 u mě ještě. Stal jsem. Nice. Tři bigy, ne? Já to zapálím. To byl těžký kill, že? Jo, byl, byl. Ej, nahej tady ještě, pípe. Kurva. Dostal 35 white. Aha, tak si popnul 400 květáků. Co vymýšlí? Nice.
že mu ta hra. Ale kámo, ty v Legends of Blade nic nevidíš prostě, nebo jako na svaté v pohodě, ale na tria kámo tam běháš jako celkem random. Ne, tam tak rankovat kámo. 70. Popo back, počkej, já helpnu. 72. Dobrý heal sa. Jedna hapa na tebou. Já jdu. Kde? Je teda čas. No. A, free fire. Tam co vymýšlí ten kako? Dobrý, já ho na replay jsem opakul back. Spadnu prostě. O! Oh. Ne, mám nabito. Sto minus. No ani zamítí. Já jsem full boxnul ty kakat. Moc no, jsem minul. Minul, a to se nezajebal, ne, že minul. No minul. Říkal to, to se nikdo neříká. To jako nikdy neřeknu, minul. Ne. To řeknu okay. Myslíš, ne, prostě nevím, že jsem vysnul. Nevím, ty, že to říká Alkan třeba, ale... Tady ty chce. Tak já sleduju, že jo, každý video na tě. Pink. Kážiši. Já se nezapálím, co? A počkej, co tady? 140, no 120, nevím. No, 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 32 white. To. Kámo, můžete mi říct, že to je za damage, že? Já jsem měl, že 32 white a 40 white asi nemám taky, jo, kámo. A maky. Bude najetí kůče. Najetí asi vloženě. Tady vedle nás jsou hned druzí. Jak je tam break tady? Já si kebě tě jdu. No to je solo, tady. Dead. No, no, to kurva. Učit se. Kámo. Reklej. 52. Dostal. Dostal. Dostal jsem totální bim. Má 50 HP. Kámo. Ježem jsem finishoval. Kámo, můžeš mi říct, co dělá tady ten týpek? Ne, mané, ne, mané. Můžeš to potkávat celý? Ne. Tak se zablovala, těbe. No tak on byl low jako kod, že jo? Kolik týpku? To je hard fight. Na to tím asi moc neudělám. A třeba nějaký matro. Taky nemám, no, nebo nejvíc, no. Okay, to tady bude, to tady kepka, věc, pojď. Jo? Jo, to je tě boxe. Dobrý, já potřebovám 800. Mám 5 už. Kámo, ale nemám tak, nestál je PS, že mi to strašně dropuje jako po 200 a tak stran, tak mám na 300 srdců. Mám ten performance s těma bubble, jako jede to v pohodě, a když jsem ho neměl, tak mě to prostě dropoval non stop. Takže všichni hrajou ty mobile kvůli tomu, že tam je menší ten, jo, delay, to máš o to 30 PS. Kámo, ale jakože jak se ještě nevím, to vidíš jak face wave arenách prostě. Fakt? Fakt 32, jo. No jsem zkoušel, ale... Zas to, mimo si tu... Dobrý ty kaka, to bych mu dal tak 30 a můžel tak. Může to hlavně neskoušej, ne? Kámo. Hlavně neskoušej ty mobile buildy, protože potom nebudeš moc vůbec hrát, kámo. Já jsem včera ležit celý den nemohl hrát kvůli tomu, jak jsem se šel zpátky. Já bych už hrvé nejíst, ale. Jednou jsem krekl, je na high. Hep. Poslední je tady. Ikonek na jetej. Stůj. Dobrý. Ustal? Zablokoval. Je insane. Ježišmarja, do montáře, ale totálně. Jo, obskok, 200. No, tak je Erik Kurzak. Nice. GG.